Strana 0, prázdná hvězdička, cvičení 3. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Nakresli, spočítej a napiš. Jdeme na to. Tak, byly zde. Byla zde dvě prázdná kolečka, přišel bez a obě škrtl. Jaký bude příklad? Dvě kolečka byla prázdná na začátku, bez neboli minus, Dvou a podívejte se, nic tam nezbylo neškrtnuté. Dvě bez dvou rovná se nula. Druhý příklad. Pět koleček zde bylo na začátku a začnu i hned psát. Přišel bez a jeden, dva, tři, čtyři, pět poškrtal, pět bez pětí. Rovná se nic tam nezůstalo neškrtnutého. Rovná se nula. Druhý řádek. Byla zde čtyři kolečka, nebo jsou zde čtyři kolečka. Čtyři. Přišel bez, ale vůbec nic neškrtl. Bez nuly. Takže tato čtyři kolečka zde zůstala všechna nepoškrtaná. Čtyři bez nuly rovná se čtyři. Jedno kolečko v dalším příkladu bez. Není škrtnuté, bez nuly, rovná se jedna. Tak a tady si vymyslím sám, takže nejdřív si vymyslím třeba tohle a všechno poškrtám. Tři jsem nakreslil na začátku, bez a tři jsem poškrtal. 3 bez 3 rovná se nula a tady si vymyslím třeba tohle a nic neškrtnu. Dvě. Bez. Nic se neškrt. Bez nuly. Nic se nedělo. A rovná se dvě. Naučili jste se počítat s nulou? Já si myslím, že ano.